Čo se šivrika. dneska do Šivrýko z Čusík. Dneska lidi, konečně už jsme teda u nás doma, pohodička už je tady, konečně tady nemáme žádný Endermeny a podobně. No a dneska budeme se pokračovat teda dál v questech, aby jsme se už konečně mohli vydat do toho vesmíru a podobně, protože fakt už se na to těšíme, až budeme objevovat nový a nový planety a všechno možný, no prostě bude to fakt jako paráda, já se na to strašně těším. A koukám, že tady máme novej baš. Vidíš ho? Jeho, kdyby na, na něj šel podzim. A jo. <laughs> Incindy... Počkej. Incindy berry. Yeah. Máme vodu? <laughs> Daj zlu. Dáme, máš vodu. Hodně čestí. Za, za, zapalující berry, dobře. Zajímavý. No, takže dneska budeme pokračovat dál. Trošku jsme ještě z nějaký věci tady udělali. Nějaký z nový dva stroje jsem se tady dával, což bylo teda pěkně na Nějaký je to tou černou dírou, nevím, jako, to jako k, čemu to jako, bude, ale uvidíme, možná se nám potom něco je, ještě odemkne. Takže jdeme se do toho vrhnout. Jdeme na to. Uh, máme tady první quest, která s nějakýma plátama, nebo co to je, nějaký layers, to, jsou to nějaký, nějaký, prostě nevím, fakt nějaký pláty, asi možná to jsou, to už je příprava možná na tu raketu, jo. což pokud jo, tak to bude fakt hustý. Budeš potřebovat papír, co tak Papírné. Uh, papír ne, a co to je? To je wool Cloud. Jako nějaká... No, z té vlny, no. No, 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 no. Koukal jsem se na to, do... věci bychom na to měli mít úplně v pohodě, takže jako já myslím, že bychom se rovnou do toho mohli dát. Já vezmu ten lead, ty lead ingoty. Oh, a v podstatě uh, budeš dělat... Co budeš dělat, Marky? Chceš dělat ten týr jedna? Jo, aha, tak ty mi to dáváš, dobře. <laughs> dobře, tak Vyberu já jdu dělat tady tyhle ty věci. Kolik jich potřebuju? E, nevím, Dlana. ale já jdu vzít aluminium a udělám ten, ten, ten takový ten růžový lososový, nevím co si. Chápu. Chápeme se. Jo, jo, jo. Takže budu hledat ten kompresor, ale potřebuju, uh, cože to chci, aluminium, myslím, tak. že. E, jmenuje se to aluminium, myslím, že se to jmenuje. No já chci ten ingot. Aluminum. Jo, jsou tam. Vím, že tam jsou. No, právě tady nevím. nahoře jsou. Jo, uh, tady. Oni jsou jenom v blbý česce. Tak. Hm. lid ingoty jsem tam vrátil. Ty, ty fialový už mám. Mhm. Takže to je super. Kde a komparecor. Takže ti budeš dělat tam ty traty spodní, jo? No až najdu kompresor. Dobře, já jdu dělat ty modrý. Na to potřebujeme teda taky ten Vulkload a Oxygen koncentrátor. Ten jsem právě ten uh, koncentrátor jsem předdělal, aby jsme ho přesně měli jenom na to. Takže já doufám, že už opravdu z něho potom nebudeme muset nic dělat, protože jestli ho tak už to fakt jako asi hrábne. tam blestík. Blestík? No, blesk, jakoby. Je takhle. Takhle dám blesk. Si říkám, jaký blestík, co to značí? Dobře. Tak, to už mám taky hotový. Boom. Já to nemůžu najít. Uh, jakoby co to je, jak se to jmenuje, blast oh, food nebo co to je? Ne, kompresor kompresor, uh, vypadá jo, Galactic Craft Core. takže to je, tady kompresor to je ono to... máte, jak tam je prostě napsaný uh, víc věcí, no jak tam je to elektrik, no Koliky chápu kolik Hle, docela dost osm, dobře takže to tam takhle, tě, po těch osmi to tam hoď já vlastně si dělají po dvou. No, tak to je docela fajn. To, to, to je docela dobrý. Takže v podstatě to máme během chviličky, takže stačí, když tam... Jo, ale... Jo. Je, je, ještě dva. Ty ingoty maky. Nebudu je tam dávat. Proč ne? Když chceš jenom osm. kolik máš teďko? Šest. No, a potřebuješ ty dva tam dát. Jo, já jsem dement. Pardon. E <laughs> takže teďko by jsme to teda měli mít, chápu. Ano. Dobře, tak to budeme do toho. A... Jo, mám jich jenom sedm. vidíš. Divný. Dobrý. Tak jo, a potom by se nám teda mělo odemknout zase něco dál a to jsme říkali nějaký ten space suit, což teda nějaký ten vesmírný. Jo, ono se to tam rovnou vzali totiž dva, vždycky dva ingoty, nebo vždycky všech těch, v těch řadách vzali dva a udělali rovnou dva výš. Jo, Jinak koukám, že teďko díky tady tomuhle tomu se nám vodem teda Space suite a hned pod tím je tam nějaká věc, která se jmenuje Exterior Component. Jo, tak než uděláme asi ten... Ten Suite. Jo. Oh, tak ten Suite se dělá právě z těch, jo, z toho toho. A právě ještě i z toho... Jak jsme dělali předtím. No, a to ty nevíš, kde máš, viď? Hi Hihi. Nebo máš to? Našla jsi to? Ne to je takový trošku problém, lidi. Já jsem tady Maki ze říkala říkal dneska, že a nevíš, kam si dala tamto, ten, ten suit, co jsme minule dělali a ona, Ne. Takže <laughs> jako super, že my, my, jsme minule dělali armor do vesmíru a my ho teď nemáme, jako, že... Co teď, jako, kam, kam ho Maky dala? Hm, nevím. Kam jsem ho mohla, nemáš ho v nějakým backpacku? Nemám, koukám do něj ani nemám. Máš jich víc. Ne, mám jenom jeden. A nahoře taky není, jako já jsem se taky koukal tady, jako když tak na tom armor standu. A nemáš to ty v baťohu? Ne, já jsem se koukal, Bčko když dám, tak to tam nic nemám. A kam bych to strkal? Jo, tady to je, už to mám. Kam jsi to strčila? Tady do čestky úplně totiž byla volná jsem, ale já jsem ještě nepopsala. Dobře, my tyhle prostě ve věci máme prosím tě tady nahoře. No jo, to úplně. jsem ještě, to ještě předtím totiž nebyla vytvořena. Aha, no, dobře, no. <laughs> tak jo, chceš to dělat ty? Uh, nebo mi to jo, házet. Mi to všechno. A nebo tak mi to můžeš házet postup. Ne, hoď mi to. Dobře, hop. A hop. Vem si to. Nedávím. Dobrý, máš to všechno. Dobrý. Takže, co tam přesně konkrétně máme všechno dělat? Takže, vždycky vezmeme tu helmu, dáme tam jakoby všechny Helm ty... Helmu už kon mám, co dál, to jsem si pamatovala. Space suit, už to všechno je stejný. Dobře. Úplně to je stejný. Takže je to fakt jednoduchý. No tím pádem toho ale budu potřebovat... Ne, nebudu potřebovat víc možná. Já už mám detekt. takže by se nám... Jo, dvě věci už máme hotový. Dobrý. Tři věci už máš hotový. O, o, už tři. Čtyři dokonce. Tak, paráda. Je A teď jde na sebe, já to chci vidět. Počkej, já se slíknu. <laughs> já jsem chtěl říct, smaky oblíkni se. Já budu na to tam. Oooo, to je hustý. Teďka jsem pěkná, Mařka. To je ale fakt hustý oblek. Hmm? Počkej, já si tě vyfotím a Maki půjde na miniaturu. Dobrý. <laughs> Dobrý, hele. Uh, no. Teďko teda s nám bodemknul exteriér komponenci. A to už mě teda přijde. Ano. Jo, tier 1 Rocket Engine. To už je opravdu raketa. A jo. Jakoby části rakety. Craft jo, budeme potřebovat takový ty tři, jak jsme dělali, ty pláty, ty trojty. Jo, ty heavy duty pláty. Jo, jo Máme, jí, máme dost, teda máme jich hodně, nevím, jestli jich máme dost, ale máme jich hodně. No, budu to doufat. A potřebujeme k tomu ještě něco? Uh, Redstoneovou torčku. Pak jsem, jsem... tam ještě něco viděl třeba na ten Rocket Fins, tak tam potřebujeme kompresovaný steel, tak počkej, ten tady máme někde. Jo, já dělám jo tu torčku. O, hodíš mi taky ty heavy duty nějak polovinu třeba. Nic nedostaneš. Dej to sem, metku. <laughs> Kolik jich potřebujeme? Rocket finů potřebujeme šest. A že v čem, že se to dělá? No, mám v kraftáku, OK. To je celkem jako jednoduchý, no. Uh, říkaj, takhle to je, že jo. Dobře, šest jich potřebujeme. Já, jo, jich potřebuju čtyři, a myslím, že jenom tři. No, já budu potřebovat ty, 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 heavy duty pláty taky ještě, Maky. Jo, dám, prosím Dobře, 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 dobře. mi, když tak potom, já už mám ty finy tři hotový. Počkáme nejdřív chvilku, Maky, až nám to teda hodí. O, děkujem. Tak, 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 tak. Raz, dva, raz, dva. Dobrý. Tak, ty rocket finy mám, ty, já, já teďko můžu hodit ty heavy duty pláty, vem si. Uh, co dál? Flint potřebujeme. Oh, oh. Tady Jočky, mám to se, jeden. To se dělá tři Třikrát se to musí udělat. No, železo. Vážně, tam je button? Ty uh, chceš ty ventilačky? Uh, jo, ty taky. Flinty mám. Ventilačky už. mám dvě ještě. Flinty mám tři. Jasně, hele, ventilačku, tady Když máš dvakrát. Tak jak to je nahořu, bat. Nahořu? Nahořu, ano, nahořu. A tam ten, ty kanistry ty si udělala, veď? Jo, ty budou ale v česce. V jaký? V, kde jsou kanistry, já nevím. Kde jsou kanistry? No tak tohle to bude trošičku. V zádu. Na druhé straně. Um... Kde jsou baterky bych typa nebo jo, kde voda? Jo, tady myslíš, já si říkám, no tady taky ne, tak to by někde vyjinde, počkejte chvilku lidi. Musíme to najít v tom našem bordílku malým. Ne, já to fakt nevidím. Říkáš vzadu? Maky, my to tady nikde nemáme. Ale použili jsme to na Ne, my jsme to používali, Vendo. Je to možný? Já si myslím, že jsme to používali. Jakoby ten koprkanistr celkem je celkem jednoduchý. Ano, ten... já si myslím, že jsme to hned použili, Jejo. co jsme my vytvořili. Chápu, že, no... že to vlastně měli na to oblečení, že jo, tam se to používalo. No, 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 no to je pravda vlastně. Jo, tak jo, zelená, ta zelená koule, zelený koule máme, Tři Zelený máme, ano, a potom k tomu potřebujeme ještě nějaký ty pláty, že jo, ten to kompresovaný. ten... Kompresovaný. Kompresovaný tin, anebo kompresovaný bronz, anebo nebo tin ingoty. I... Aha. Kde mám nějaký kom bronz? Ne, to nechci. Ha, tady. Kompresovaný bronz. Mm -hmm. Tři potřebujeme, že jo? Vždycky dolů. Jo. A co je potřebujeme na strany? Na strany tím ty, uh, č... jakoby, dva a dva ty ingoty. Jo, počkej. Nebo bronzový, že jo? Ano. Počkej, kde máme bronz? Naše kokonače a ty bronzový. Ne, to je bronzový ingoty, ne, to jsou copper ingoty tam. Bronzový jo, a... Hele, na ten bronz to ne, bronz žádný tam není. Jo, to je copper. Právě, no. Počkej. Nevadí. Takže můžu tin? Ano. Tin, dobře. Seber to všechno. 9. A ty tinový ty. Týn, jako že no. Ingo, ty jakože ty. tin. Ingoty. Ano. Dobře. Tak, nechám to všechno dělat maky, protože víte co, aspoň jako si nic dělat, jo. No. No, super. <laughs> ne. Uh, no a tyhle ty věci potřebujeme třikrát, no. No, teď v pohodě dělám. Dobře, to ti hodím. Už mám. Takže, ty batny budu chtít. Uh, batny, to no. ti udělám v pohodě, ty... Jo, máme 100, 2, tři. A jak se to dělá, počkej, dolů, no, jo, takhle, ještě jedno vejš, hop. Teď máš batn. Takhle takhle, dobře, tři, dolů to. Já potřebuju ten, tu mřížku. To jsem ti dal dvě? No, já třeba, tři, že jo. Sakra, no, Počkej, mřížka je teda kompresovaný stýl a ty, no, tak to je v podě. To už dám proto letím, jeden. Tak jo, už mám dvě. A čekám no. už na tu tvoji mřížku jenom. Aha, takhle, to můžu dát i v inventáři. <laughs> Dobrý. Tady máš. Děkuji. Máme tři. Paráda. Takže to jsou teda první věci teda pro tu uh, raketu. A koukám, že momentálně teda jsme dodělali dvě liny. Já jsem to dodělal předtím, ještě před videem to dole. A teďko jsme dodělali tady to nahoře. Takže teď už nám teda opravdu zbývá, že jsme teda potřebovali si vzít ten endstone, takže vezmeme endstone a předěláme ho teda na prach, aby jsme teda vytvořili právě ten Crashed and Stone. My jsme ten and Stone no. hodili tady. To jo, jo, přesně. Tak. Já jsem si vzal teďku ten stack jeden, protože jsme opravdu ho potřebovali hodně a já to teda hodím do Crasheru. Ať se nám z toho teda vytvoří uh, právě ty. Ten prach. No, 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 tady double crasher, nice. Tak, a tak, aha, takhle, takhle se nám to nevytvoří. Tak počkej, jak se nám může vytvořit ten crashovaný? Pulverizer. Aha. Jo and stone and stone dust. Nebo industrial grinder nebo grinder. Grinder máme nebo nemáme? Jako, že koukám tady, jako kde by tady mohl být, to je industriální centrifuga, chemický. A, a tohle to teda nefunguje, jo? Uh, no do toho to nejde, no. Pulverizer. Do ten, pulver, ten pulverizer by šel, no, já to tam asi udělám, to tam asi hodím. Jo, tak může... já myslela, že to nejde, že hledáš něco <laughs> jiného. <laughs> Neakhlebo to bude trvat podle mě hodně dlouho, jo? co si budem? Jo, vidíš. Ale že... tak aspoň něco. Já vezmu asi polovinu, ať se nám to teda ještě dělá v něčem jiným. <laughs> tak najdi tu druhou věc. No právě no tady koukám. Kolik to přes... toho potřebujeme, máme potřebujeme tak. Grinder nebo industrial grinder máky hledej. A Vždy ono to nejde F -F udělat normálně v tom. Industriální centrifugaty. Ale teď těch strů máme fakt strašně moc. Mm, měla bys si to popsat, počkej, já pro něco jdu. Co vůbec tady to? To je Blast Fundenska taky ne. Tak to je řív, nejdi. Jako já myslím, že to tady nemáme. Takhle to chci říct, jo. Já mm. fakt asi si myslím, že to bohužel budeme muset počkat, než se nám to tady teda dá. Endstone does, endstone no tak chvilku does. počkáme, vendo. Chvilku počkáme. A snad to bude co nejrychlejší lidi, tak jsme za chvilku zpátky. OK lidi, máme to hotový. My jsme se tady smaky dali trochu menší pauzu, než se nám to prostě udělá a dali jsme si hezky pizzu. <laughs> musel jsem to říct, já vím, musel jsem vám udělat chutě. Takže tohoto máme hotový, díky bohu za to. A teďko se nám tam knul nějaký novej quest, který se jmenuje tungsken a Helium. Oh. Nevím, co to je. Helium 3 a Helium potřebuje mít. A... No, tak Helium víš, co je? No jasně, ale co je ten Tungsten? No já spíš Tungs... mě zajímá, jak odkud to dostaneme, to Helium. Nebo Kou jej, já už koukám, jak se dostane ten... Tu, ten tu. No, jo, všechny tyhle tři věci dostaneme z toho Endstone Dustu. Jo, už to koukám, už koukám, už Industrial koukám. centrifuga. Jo. Takže. Uh, tady myslím, že tady. Uh, jo, tady je industriální centrifuga. Tam stačí, když tady dáme ten endstone nahoru a já dojdu pro ty. Uh, zase, no chápeme se, pro ty blavičky. Ty vezmeme tam, dáme je tam a doufejme, že z toho to teda která dostane mnoho, tady máme mám jich 45 volných. Jo a helium se dá i získat z glowstoneu. O, oh, to oh, je docela dobrý, docela no. zajímavý, že se to z glowstoneu helium. Ale mám to helium a sulfur. Tak a je to tam, hele, už se to dělá a celkem rychle, takže Super. to bude v pohodě podle mě. Uh, já jsem se trošku obával tohohle questu, že to bude trošičku jako takový těžší questík, ale ono jak tady to je fakt dělaný v tý, z té industrial centrifugy, že to tam takhle jenom hodíte a vlastně všechny ty věci z toho dostanete. A rovnou z toho máme i písek. Jo, tak je to fakt jako jednoduchý, což je fakt paráda. Tak, ještě jenom jednou, tak hele, a máme to akorát, vidíš, fakt z toho staku a máme všechno. Takže já dám jenom submit. Tak já tam začnu dělat další. Uh, já jenom si koukám chvilku. Ať máme Teďko z toho tungstenu máme, no tungstenu, máme udělat ingoty. Ty klasicky bychom teda měli dát buď do industrial, jo do, industrial dáš mě? A co ti mám dát? Ty černý, co z do toho ne? vypadlo. Jo, to myslím. Tak a máme to dát play tady do tohohle, ale má tady být heat. O teplotě, Kolik že to tam bylo? 3230, no to nemáme. To je docela dost na prd, takže... Wow, no počkej, můžeme stískat nějak tohleto? Evidentně jenom z těch ingotů. No jak to máme vymyslet? Tak to mám po osmi. Osm a 8. Jo. No vlastně s tímhle tím jsme měli problém už minule. Právě. A kolik potřebujeme? No právě potřebujeme hít 3230 a mm -hmm. my máme 2380. Což je úplně totálně na prd. A kdyby se to ještě jako, jako zvětšilo, tohle, mm. tak to nefunguje? No, myslím, že ne právě. Jakože to musí být jakoby, prostě 4 na 3, jo? Aha. Já jsem to pár minule zkoušel, nešlo to teda, co tak teda jako vím. To já vím, že už tam máme tyhle ty Advanced Machine Casingy. Schválně se schválně kouknu, jestli máme, ne, jestli vůbec je nějaký ještě jiný. ng Máme tady ten Advanced Machine. No, to je ten nejlepší, ale co je? Pak ještě nějaký Rainforce Machine Casing, ale to je už jako z jiného módu. Tak teďko reálně lidi, teda jako nevím, jako jak, jak zvýšit ten heat teda. Já se na to budu muset asi chvilku kouknout a když tak to teda nějak udělám, aby jsme teda mohli nějak pokračovat. Tak jo maky, už to je vyřešený, už můžeme všechno tady udělat, takže už tady máme těch 3380, ten heat který prostě potřebujeme. Super, já jsem zatím během toho, jak jsme vlastně vykopali v tom endu ty věci, tak je dávám vypalovat. Aha. A zatím to vypadá dvě věci, ze čtyř jdou vypálit, tak uvidíme pak, co dál. Jasně, já teďka mu dát, tady teda budu muset asi nechat, protože a jelikož ono to pojede celkem pomalu, Protože Vidím to na to no. využívá to strašně moc té energie. A jelikož momentálně máme noc, tak je to takový naprd, tak jediný, co mi jako napadá, že bychom mohli dát, že time set 0, aby jsme teda měli den, aby to trošičku jelo rychlejc. Jasný. Jo, aby se fakt jako generovala nějak víc ta energie, ale nepřijde že by to mělo nějakou, že by to jelo fakt jako tak rychle, jak by mělo. Mm -hmm. Takže bohužel teďko musíme to takhle tady nechat, aby, se to teda nějak jako vytvořilo, máme 30% teprve, fakt je to jako nadlouho. No a pak už se nám teda otevře nějaký jako nový zase nějaký co jakože super cooler, což vypadá jakože to je evidentně zase nějaký další stroj. Fuj, to se mi nelíbí. <laughs> Ale až uděláme ten stroj, tak možná se zase udělá nějaký další jako věcičky, no. Hele lidi, bohužel, myslím si, že dnešní díl bude asi trošičku kratší, než jsme jako tak nějak plánovali, ale bohužel tady máme fakt věci, které prostě vyžadou čas a budeme tady ho asi podle mě hodně dlouho čekat, než se nám to prostě vytvoří. A zároveň potom tam máme questík, i zase teď se mi to laglo, zase nějaký další stroj, který stejně nebudeme chtít dělat ve videu, takže vlastně pak jakoby bychom neměli stejně něco dělat. Takže si myslím, že to dneska ukončíme, byť Maky. Ano. Bude to asi taky nejjednodušší. Pokračovat budeme příště u Maky, kde mu budeme mít jakoby už konečně ty věci hotové a můžeme pokračovat teda možná už si příště uděláme loď. Raketu. To mohlo být zajímavý. <laughs> Uvidíme. Takže asi tak. Uvidíme se příště a zatím čus. Čus.